Krásný den, milí diváci. Vítám vás u dalšího dílu seriálu s Vláďou Vitáskem a tentokrát se podíváme na byliny slunovratu. Ahoj, Vláďo. Zdravím sličnou redaktorku a také případné diváky a rád se podělím o červnové bylinky, protože červen to je vlastně nejkrásnější měsíc v tomto roce, kdy jsou nejdelší dny, máme nejvíce bylinek a můžeme i krásně prostě to prociťovat v té přírodě, nejenom bylinky. Čím jsou tyto bylinky tak výjimečné? Tyto léčivky jsou velmi výjimečné v tom, že vlastně tím, že je nejvíc slunečních dní a ty dny jsou delší než noc, tak vlastně obsahují nejvíce léčivých látek. Typickým příkladem jako bylinek slunovratu z těch bylinek je nejznámější třezalka tečkovaná, které se říká krev svatého Jana. A právě ta třezálka kolem slunovratu a v červnu má nejvíce léčivých látek. A tam je taková zvláštnost, že třezálka by se měla sbírat kolem letního slunovratu a užívat po zimním slunovratu. Že ta třezálka, tam je trošku problém u ní, že je tam fotosenzibilita na slunko, takže jako pokud je to ve formě olejčka, tak je to v pořádku, ale ve formě prostě užívání vnitřně to sluníčko nemusí až tomu tak nějak tomu organismu prospět. Jinak těch třezalek máme více a tady je jako typická ta třezalka tečkovaná, ale máme i další třezalku, o čem se moc neví, a to je třezalka skvrnitá, a ta je ještě léčivější než tečkovaná. A většina lidí to nepozná, že květy jsou stejné, kde jsou vlastně takové to krevní barvivo, když to člověk zmačkne, to je, jak kdyby to byla krev. A pozná se to pouze podle lodyhy. Že třezálka tečkovaná má kulatou lodyhu s dvoma lištama a třezálka skvrnitá má lodyhu čtyřranou. Obě dvě jsou velmi léčivé. Z dalších bylinek, jako, které patří ke slunovratu, tak jsou naše oblíbené pelinky. A pelinek Černobyl, tomu se říká krev svatého Jana. A i ostatní pelinky, jako je pelinek Pravý, pelinek Brotán, pelinek Ludvíkův a podobně, tak ty pelinky se dají právě používat nejenom k pití a k léčivým účinkům, ale vyrábějí se z nich vykuřovadla. Vykuřovadlo vlastně té bylinka, která je usušená a potom se to krásně zapálí a vyčistí se tím prostor a nebo prostě, když tam někde zpívá u ohně a takový, tak je tam taková očista těch účastníků, těch slunovratových rituálů a podobně. Jinak jako, co bych ještě chtěl zmínit, tak červen k červnu bez nejlépe patří, jsou prostě kultury, které nazývají červen měsíc růží. Takže zde vlastně nejvíce kvetou růže. Zde je růže bílá, alba. A zde je nejléčivější z růží růže stolistá. A dají se sbírat i květy dalších růží, jako je šipková, galská a podobně. Ono většina lidí má zafixováno růže pouze sběr šípků, ale velmi jsou léčivé i květy. Máš nějaké pohanské a keltské zvyky, které jsou spojené s přírodou nebo se slunovratem? Se slunovratem jako z takových těch zvyků patří oslava slunovratu. To je vlastně, že kolem ohně se zhromáždí lidé, zpívají tam na počest přírody různé písničky, popíjí se tam červené víno, kde je naložený velmi léčivý sporiž lékařský a vlastně ta příroda se jak kdyby nejvíce otvírá, je tam taková legenda, že kdo spatří
zlatý květ kapradí, tak se mu otevřou všechny poklady a prostě ještě k těm rituálům patřilo to, že kromě toho zpěvu u toho ohně, tak lidi vlastně se předtím očistili koupelí ve vodě, nejlépe tekoucí, nějaký potok nebo řeka, potom nazbírali nějaké bylinky, upletli si z nich věnečky, to je vlastně to svatojánské sedmero kvítí, a ty věnečky něma se ozdobili, tancovali, zpívali, potom po skončení zpěvu a těch rituálů věneček se buď poslal po vodě, aby jim splnil nějaké přání, ženy nebo muži třeba svého vysněného partnera. A další rituál byl, že věneček se vložil do ohně a potom ten oheň jak dohořel, tak ten popel vlastně se nasypal na pole, aby se zvýšila úroda, nebo se nasypal k nějakému stavení, nějaký prostě, aby tam bylo štěstí, nebo ke chlévu, aby zvířátka byly zdravé, takže je tam toho prostě spousta a právě je zvláštní, že to sedmero kvítí bylo hodně rozdílné podle lokalit, kde rostly bylinky, že na každé lokalitě se používaly jiné bylinky, ale takový ty základně třeba mateří douška, máta, třezálka nebo hvozdíky, ty vlastně v těch směsích bylo a potom se to doplňovalo takovéma těma regionálníma bylinkama. Jsi zmínil víno a sporíš lékařský, můžeš to nějak rozvést? To víno vlastně červené, já to beru, že to je nejléčivější nápoj, že vlastně obsahuje revestravor, takže má omlazující účinky a ještě vlastně, když se do toho přidá ta magická rostlina, ten sporiš lékařský, tak vlastně uvolňuje v těle takový ty bloky, vlastně ten člověk je takovej, není to vlastně lucigen ani halucinogen, ale prostě ten sporiš, jak kdyby rozpustí trošinku takový ty zevření, takovej ten stres, takový to napětí a ten člověk je takovej uvolněnější a může vlastně lépe vnímat tu energii té přírody. A ještě se mi líbí, že vlastně při tom slunovratu nás doprovázejí takové ty světýlka, světlušky a to je prostě nádherná atmosféra, že ten oheň je přitahuje a možná ta vůně toho vína a máme takový jak kdyby ještě doprovodný světýlka a tam je velice zajímavý, že ty světlušky vylétají, co mám jako ve svém okolí, tak po 10. hodině a jdou spát kolem 2. hodiny. Takže kdo chce vidět světlušky, tak musí vydržet do 10 hodin a když by se probudil pozdě nebo šel, tak po 2. hodině už nejsou k ránu. Láďo, a ty budeš dělat co o slunovratu? Máš nějaký program? O slunovratu mám program. Jako každoročně, tak tam mám jeden z nejoblíbenějších kurzů. Je to v Těšíkově nad Štemberkem. To je král minerálních vod, je to podhůří Jeseníku, možná jako lidi budou znát Ondrášovskou kyselku, která se prodává běžně v síti obchodní, ale prostě v tým Těšíkově je kyselka, která obsahuje hodně železa, ta se neprodává a pro ně si tam lidi mohou jezdit. A potom vlastně ještě při tém slunovratu tam probíhá taková trošku, někdo tomu říká, že to může být šamanská nebo prostě keltská, pohanská, taková ještě před tím rituálem očista čaker pomocí bubnu. To se vlastně to tělo pomocí vykuřovadla vlastně se nejdříve obejde, vyčistí se a potom pomocí bubnu se krásně pročistí od hlavy až k patě
jednotlivé čakry, že ten člověk je potom uvolněný a potom si sedne k ohňu, může zpívat a pozorovat hvězdy, světlušky a tak nějak se napojovat na tu přírodu a vnímat energii. Jinak je zajímavý ještě, že při tom slunovratu vlastně nejsilněji, co působí energie, která vyzařuje, tak z dubu. Že ten dub vlastně, to je posvátný strom, který měli rádi druidové, to byl vlastně nedotknutelný strom. A u toho dubu člověk ucítí takovou, jak kdyby oporu, a ještě z toho z dubu v noci je vidět krásně, jak září aura. Oni totiž ty duby, jako mě mrzí, že teďka se nějak moc kácí, kvůli tomu, že poptávka po tvrdém dřevě, ale jedině dub dokáže v krajině, má natolik pevný zabránit prostě různým vichřicím, silným větrům, že u něho je taková prostě stabilita, taková ta pevnost, ta krása, takže podle mě duby, které nejdou, jako mají velký průměr, nejdou obejmout, tak by měl být prostě nedotknutelný, tak jak to bylo kdysi dávno a nejenom prostě za účelem pokácení, aby byl materiál nějaké prostě dřevo. Znáš nějaké tradice, které se pojí s dubem? S dubem jako tradice, tam vlastně v době Keltů a pohanů, tak vlastně ty duby se zdobily různýma prostě mašličkama, tam se psali různé přání, kolem dubu se prostě tancovalo, zpívalo. A ten dub vlastně ukazoval takovou tu oporu té naší matičky země, že to byl takový jak kdyby prostředník, taková jak kdyby akupunkturní jehla, která vlastně jak kdyby propojovala s tou naší matičkou. A člověk tam ucítil takovou jak kdyby tu pevnost, takovou obrovskou oporu. Vláďo, klíšťata a nadměrné sekání. Mohl by si k tomu něco říct? No, tady je právě velký omyl, že hodně lidí je přesvědčeno, že nadměrným sekáním trávy a velmi často, že se zabrání množení klíšťat. Je sice pravda, že to klíště, když je vysoká tráva, tak na toho člověka přeleze snadněji, než prostě na nějakým prostě nízkým trávníku. Nicméně klíště je masožravec, takže ono vlastně tu trávu až tak moc nepotřebuje. Ono se živí krví zvířat a krví lidí, ptáků a podobně. A to klíště, když nasaje tu krev, tak vydrží klidně ohladu i déle. A právě to nadměrné sekání zabraňuje, že máme v přírodě méně ptáčků. Vyhubili jsme miliony křepelek, miliony koroptví. A právě ptáčci se živí klišťatama. To je pro ně lahutková potrava. Mám kamarádku, která mi dělá pořadatelku kurzu a doma chová 4 kočky a také chová japonské křepelky na vajíčka, která jsou zdravější než slepičí. A ty její křepelky se nemohou dočkat, až obere z těch koček klišťata a dá jim to jako pochoutku. Takže jako čím víc bude ptáčku a ti ptáčci takový, potřebují vysokou trávu, aby tam mohli hnízdit a potom potřebují nějaké trnité keře. Takže pokud se bude prostě tráva sic a nenechá se prostor té přírodě, tak vlastně těch ptáčků bude méně. Takže oni potřebují ke hnízdění vysokou trávu a trnité keře a právě těma klišťatama se živí úplně ty nejmenší ptáčci, jako jsou budničci, různý prostě konipásci, červenky a takový prostě, nejsem jako ornitolog, takže to neznám až tak dokonale, ale prostě ti nejmenší ptáčci vlastně, oni se víc živí hmyzem, než třeba vrabci a ty větší, kteří se spíš živí plevelem a obilím. Jinak jako ta tráva ještě, když se to prostě poseče, tak tam zmizí květiny
které vlastně pomáhají jako potrava pro hmyz. Tam je největší problém jako se včelkama, čmelákama, že když je to nadměrné sečení, tak oni prostě v těch městech nebo někde prostě daleko od přírody umírají hladem. Že na jaře jako problém není. Na jaře, kdy kvetou stromy, tak je dostatek potravy, ale problém je v létě, kdy vlastně se to seče a potom ten hmyz nemá potravu, umírá a taky ten hmyz je vlastně jako potrava pro ptáčky. Jinak nadměrné sekání přispívá k vysychání půdy a vlastně k přehřívání, že je vědecky dokázáno, když je vysoká tráva, když má prostě těch 30-40 cm a venku je teplota 40 stupňů, tak ta tráva to ochlazuje, že ta půda má prostě 20 stupňů, když ta tráva se seseče a je tam 10 cm na výšku, tak prostě půda se ohřeje na 30 stupňů, když je venku 40, a pokud se to úplně zeseče na nějaký prostě centimetr, tak když je venku 40 stupňů, tak těch 40 stupňů se dostane i do půdy, ten trávník uschne, tak se musí znovu dosívat, potom se to musí zalívat a nejhorší je to, že se na té půdě vytvoří tvrdý škraloup, takže když zaprší, tak prostě ta voda steče a nezůstane v krajině. To je největší problém. Chtěl bys ještě něco říct o bylinách slunovratu? Něco, co jsme ještě dneska nezmínili? Chtěl bych se přimluvit právě za ty ružičky, že vlastně ty ružičky, když vezmu třeba tady ta stolista, tak to kdysi prostě ty růže stolista galská a ještě růže damašská, to by vlastně léčivky prvního řádu ve všech prostě těch zahradách a léčí spoustu nemocí od deprese, které vlastně trápí lidi. Tady prostě teďka, jak je to všecko takový nějaký urychlený, různý změny, všecko zrychlený, tak lidi se dostávají do nějakých depresí, takže ta ružička léčí svou vůni, pomáhá léčit žaludeční vředy, psychiku, játra, až ty játra souvisí trošku, že když člověku nevychází to, co by si přál, tak potom ty játra se dostanou do emocí hněvu a právě ty ružičky mohou krásně ten hněv odbourat, to vůni tím čajem. Potom z dalších ružiček, jako která je ještě úžasná, která se taky pěstovala, tak je růže bílá. Ta má ještě silnější antidepresivní účinky, je léčivá vlastně na žaludeční vředy. Potom voda z růží, taková ta rosa, když si tím umýváme oči, tak to není jenom jako kontrihel, ale i voda z růží prostě léčí záněty spojivek a záněty očí. Ono jako těch bylinek je jako spousta, ale ono je nejlepší jako jít do té přírody a tu bylinku prostě vnímat všema smyslama. Ono, když se to ta bylinka třeba ukáže na videu nebo někde, tak jako člověk uvidí pouze těma očima tu bylinku, ale už nedokáže vnímat tu energii, tu auru s těma ostatníma smyslama, že ty bylinky nejsou léčivy pouze v té hmotné formě, ale tím, že vlastně vyzařují tu krásnou pozitivní energii, tak nás dostávají do toho přítomného okamžiku a člověk zapomene na minulost, na budoucnost a je tam takový to nádherný splynutí s tou přírodou. Ono teďka právě ještě dobrý, že třeba nějaké bylinky, jako je meduňka, máta, řepík, oni jsou těsně před květem a tam je právě ta léčivost největší, poněvadž mám vypozorovaný třeba u meduňky, tu zná každej, tak teďka prostě ty listy jsou větší, vonavější, ale jak ta meduňka prostě začne kvíst po odkvětu,
tak ta nádherná citronová vůně se snižuje a ta léčivost je menší. Takže je to nejlepší teďka některé ty bylinky, co jsou těsně mimo růži před tím květem, takový ty vonavý ty listečky, tak si je prostě nazbírat. Ty jsi dokončil novou knihu. Mohl bys ji divákům ukázat? Nová kniha mi vyšla v nakladatelství Eminent a jmenuje se Moje léčivé rostliny na zahradě a kolem plotu. Tady vlastně já jsem zaměřen hlavně na léčivky, které rostou v naší přírodě a které pěstujeme na našich zahradách. A spousta těch léčivek pochází ze Severní Ameriky a my je máme jako okrasný. A na druhou stranu prostě, když máme jako okrasný a ta zahrádka prostě kolikrát těch okrasné rostlin je hodně, takže pokud je někomu nedáme, tak to většinou skončí na kompostě nebo se vyhodí. Do přírody prostě třeba ty severoamericky nesmíme dávat. A proto jsem popsal ty léčivé účinky, nebo jsem tam doplnil ještě nějaké ty plané rostliny, některé prostě bylinky. Jsem byl kritizován v první knize, že tam chybí divizna, že tam chybí řebříček a ty rostou na naší zahradě, tak jsem to tam doplnil. Tady, když tak můžu ukázat velice stručně jenom obsah, aby diváci trošku byli v obraze, takže tady jsou trošku prostě ty léčivky, nevím, jestli je to dobře vidět, takový ty méně běžný, jako je mahonie, kokarda, mléč, zeviny, je jich tam spousta, které ještě nebyly v češtině popsány. A mám je i vyzkoušeny na sobě. Jaké kurzy chystáš? Kurzy chystám. Teďka nejbližší kurz je tento týden na krásném místě Svatý Jan pod Skalou u Prahy. A potom týden na to bude můj nejoblíbenější, kde nejde jenom o ty bylinky, jak už se zmínil, ten Těšíkov nad Štemberkem, ten kraj minerálních vod, kde vlastně mívám dvakrát ročně kurz, je tam letní slunovrat a potom v září tam bude pod zimní rovnodennost. Jinak jako kde jsou v plánu další kurzy, tak jsou i na Slovensku, Modrá u Pezinoku, potom v Bukovicích, tady nad Velkýma Losinama. A jinak se přiznám, že z paměti, jak se snažím být v tím přítom okamžiku, tak to nedokážu prostě přesně specifikovat. Ono taky některé ty kurzy, tam je největší problém v tom, že ti lidé se třeba na ty kurzy, když je to u nějakého hotelu nebo nějaká pobytová místa, když to není u nich doma na chalupě, tak ty lidi, když se přihlašují pozdě na ten kurz, třeba týden před kurzem, tak kolikrát se stává, že ty pobytové služby rekreační tlačí na ty pořadatele, jestli ten kurz se naplní nebo nenaplní a chtějí jim dát za to pokutu, pokud se to nenaplní, tak prostě letos 3 kurzy nevyšly z důvodu, že prostě ti lidi se přihlásili pozdě a ti pořadatelé by museli prostě zaplatit pokutu a naštěstí většina kurzů se uskutečnila. Letos jsem jich měl 7 a ještě v plánu tak kolem 10 kurzů do konce září bude. Věřím, že se podaří. Na těch kurzech právě... Prosím? Radí dopředu tedy. Je to lepší dopředu, že když člověk prostě by chtěl na nějaký ten kurz, tak ten pořadatelům velice usnadní práci, že oni mají problém právě komunikaci s různýma těma hotelama a podobně a když je to prostě dopředu, tak potom jako ti hoteliéři a ti poskytovatelé ubytování jsou prostě spokojení,
A zase ty kurzy jako mám jako raději než třeba přednášky o těch bylinkách, že tam vlastně prakticky těm lidem ty bylinky ukazuju. Většinou to bývá kolem 100 druhů. A ti lidi potom si sami vyberou, která bylinka jim je sympatická, to bychom měli vnímat tím srdíčkem a potom, jak se s ní seznámí a učím je, jak je prostě zpracovat, jak se to udělat nějakou bylinkovou směs. Poněvadž ono hodně lidí pochopilo, že učit se bylinek přes internet nebo ty aplikace, že to je pouze jako doplněk, že ani ty knihy, ani prostě ty videa vlastně tam neukáží všechno o té bylince, že tu bylinka prostě jsou některý hodně podobný a právě je tam velký rozdíl, že tu bylinku, když k ní přičichneme, tak ho poznáme podle čichu, podle chuti a někteří se právě pletou, že někdo třeba, jak je oblíbená bylinka, kakos mrdutý, který vlastně má takovou zvláštní vůni a velice podobná, téměř totožná je bylinka kakos pirnejský a každý, když to vidí z dálky, tak si řekne, jo, to je ten kakos mrdutý, tak já jim říkám, ať k tomu přivonijou a když tomu přivonijou, nevoní to, tak zjistil, že to není ona, že ty bylinky právě na těch bylinkových kurzech a vycházkách lidi učí vnímat všema smyslama. Nebo ono, když ta bylinka třeba kvete, je velká, tak je to v pohodě, to každé pozná. Ale když ta bylinka je nízoučka, ještě třeba před květem, tak se velice těžce rozlišuje. Že třeba bylinka se plete, když jsou přízemní listy řepíku lékařského s mochnou husí. Že když se na to člověk podívá, tak se mu to zdá totožný, ale mochna husí nikdy nevoní, když to ten řepík lékařský krásně voní, takže proto si myslím, že ty vycházky a kurzy mají smysl, kde ty lidi se to naučí jako poznávat trošku víc do hloubky. Vláďo, děkujeme moc opět za velmi přínosné informace. Já taky děkuji. A budeme se na tebe těšit zase příště. Přeji všem lidem, ať je provází léčivá síla naší přírody a moudrost celého vesmíru. Děkuji.